co dělá Radek Banga z Tipsy.cz, kterého jsme tu měli minule. A nebo písnička Nešeptej od Anny K. Anna K. začala svou kariéru už v dětství v divadle Semafor. Mezi nejoblíbenější zpěvačky u nás se zařadila téměř před 20 lety díky úspěchu alba Nebe, za které si odnesla 2 ceny Anděl. A rozhodně nebyly poslední. I Anna K. také ráda pomáhá a upozorňuje na problémy. Důkazem je i klip k písni Nešeptej. A ten má jako pomáhat s čím? Klip ukazuje spoustu nebezpečných situací, do kterých se můžeme v životě dostat a připomíná, že o nich nemáme mlčet, ale někomu se svěřit. Jsem zvědavá, jaké situace si vybrala. Třeba osamělost, domácí hádky, šikanu, ale co vám to tady budu vyjmenovávat, když si to můžeme rovnou pustit. Už se tady není čeho chytit, ani slunce nechce na mě svítit. Už se zase velký vítr zvedá, říkám si, že takhle se žít nedá.